No tak, co ti říká srdce? Bolí, no. Já jsem byla, žila ve Stránčicích na vesnici, no. A když bylo po válce, tak jsem odešla do kláštera. Protože jsem chodila do, chtěla chodit do gymnázia, tak jsem tam u sestřiček chodila do gymnázia na Vinohrady, či to dneska arcibiskupského. No, tam jsem udělala maturitu a přišli komunisté a všechny nás vyrazili. No, tak jsem se vrátila domů a přihlásila jsem se na fakultu, abych mohla učit. No, tak naštěstí mě to teda povolili. Protože měli na vesnici málo učitelů, no tak jsem probíhala ty, byla jsem asi na 4 školách a pak mě ten 4. rok mě dali do Maršovic u Neveklova, do školy. Tam jsem učila taky 4., 5. třídu, byli jsme nadšení, protože já jsem milovala děti, tak jsme s dětmi pořádali prostě vycházky a divadla. No a jelikož byl kostel přímo proti škole a já jsem tam musela bydlet, až to bylo daleko, abych mohla dojíždět, no tak vždycky děti, bydlela jsem na náměstí a děti na mě klepaly v neděli a paní učitelko, jdeme do kostela. No tak jsme chodili do kostela, no ale pak to někdo udal a prostě mě vyhodili ze školy. Že prý nevyučuju socialisticky, jelikož chodím do kostela. Tak jsem se vrátila domů a teď co, musela jsem podporovat rodiče nemocné, tak jsem šla do cukrovaru na brigádu a pak jsem se dozvěděla, že je kurz pro zdravotní sestry, dětské sestry, protože byly potřeba. Tak jsem se tam přihlásila, oni mě přijali, dělala jsem ten kurz a pak prosili, jestli by někdo, když jsme ten kurz dodělali, jestli by někdo šel pod Petřín, že tam prostě vyházeli všechny sestry, boromejky. No, tak jsme se 3 přihlásili a šli jsme tam. Tak jsem tam pracovala. A pracovala jsem na ženské chirurgii, 9 pokojů, 3 pokoje po 12 lidech. Teda bylo to práce, ale mně se to hrozně líbilo. No a čekala jsem pořád, jestli to náhodou se nezmění a že bych se vrátila do kláštera. No, ale bohužel to vyšlo. No a pak jsem onemocněla s očima, protože v té nemocnici se museli ještě vyvážet stříkačky, jehly, všechno. A já jsem tam byla odpoledne a v noci sama, měla jsem píchat, jo. Jsem pořád vyvážela. Tak jsem, mě to jednou vypadlo a vlítlo mi to do očí a já jsem prostě onemocněla s očima. No tak jsem prostě musela zůstat doma, nemocná. No a pak jsem, nikde mě už nechtěli vzít, že nesmím sloužit denní, noční. No a tak jedna pacientka pracovala v rolinkách, tak mě řekla, tak počkej. Já se zeptám, jestli by tam nebylo místo nějaký. No tak jsem se dostala do Erolinek a tam jsem pracovala ze sestřednicí mého muže, která mě s ním seznámila. No tak jsme se po roce vzali, máme 4 děti. A máš je ráda?
A mám ráda. Mám 12 vnoučat. Takže starostí dost. To je všechno. Můj život byl jednoduchý. Tak děkujeme.